Pane profesore, já vím, že jsme to úplně podělali, ale musíme s tím něco udělat. No já nechápu, jak jste to mohli nechat dojít takhle daleko. 4 roky do vás hustíme, jak jen můžeme, a vy tady píšete D-dur, quintakord, D, fis, gizis. Tady jdete paralelníma kvintama i oktávama zároveň. No a tohleto místo neapolského sextakordu kvart sextakord. A přitom jste to všechno uměli. Víte, na naší škole se objevil takový nový fenomén, co by s tím mohlo mít co dočinění. Říká vám něco Marek Ztracený? To je takový nový popový zpěvák, který si vydobil takovou naší pozornost spolu s ostatními popovými kapelami a na klasickou harmonii už prostě nezmívá místo. Tak to chcete říct, že kvůli laciný muzice zahodíte veškerou krásu vážné hudby? Víte, ono to není jenom tak jednoduchý. Problém je mnohem hlubší a nekončí jen u občasného poslouchání písniček. Pop je zvláště návyková a degenerující muzika a když se na vás zachytí, tak pohltí celý váš život. Řeknu vám to takhle. Nejdříve si občas pustíte nějakou tu písničku. No a nakonec vás to zcela pohltí. Já už nechci žít na téhle planetě, všichni jste kokotě, radši zapte mě. Chcete říct, že takovýhle fenomén přišel od někud nikam? Jak to celé vzniklo? V tom máte naprosto pravdu, že to nepřišlo od někud nikam. Ale proto jsem taky za vámi přišel. Chci vám povědět, jak to celé bylo. Tak povídejte. Původně jsem byl, stejně jako ostatní, normální žák na poli konzervatoře. Dělali jsme to, co po nás vyžaduje samotný název školy. Konzervovali jsme vážnou muziku i šlechetné mravy. Obchodníci s emocemi, ale v tom dobrém slova smyslu. Dodávali jsme lidem Brahmse, Dvořáka, Mendelssohna. Lidi jsme obohacovali. Odprošťovali jsme je od každodenního života a nechali je cítit silné emoce. Mělo to však i stinnou stránku. Moc to neneslo. Lidé, kteří si za nás zaplatili, byli spokojení, ale stará hudba své období slávy má v minulosti. Čau. Takže budou všichni prostě na koncertě, aby tam byli. Nazdar. A hlavně, ať věří Romanovi, ať prostě je. Jo, musí tam prostě být. Jo, takže to. Zdeně nechal si vyvěsit ty plakáty. Jasný, už na to makám. Hej, ty seš Maj? To jsem. Prý jsi dobrý klavírista, nechceš si zahrát na koncertě s bandou? Zní to skvěle. Výborně, počítám s tebou. OK. A co to bylo za chlapa? Paul D. Bacon, vlastním jménem Pavel Hlubuček. Je to vedoucí bandy Die Feste a kšeftař slavnou muzikou. Všichni ho znali. Nemusel se představovat. Hej, skvělý koncert, výborný. To máš za dnešek. Co to je? Výplata. Aha, OK. Zdar. Posaď se, prosím. Co je? Ty vole, kde jsi to sebral? To mám za koncert. Ty dostáváš prachy za koncert? Mhm. A od koho? Od Paula D. Bacona. Dokážeš si představit, jaký výdělek z toho bychom vytěžili, kdybychom hráli sami pouhou hudbu? Byli bychom v balíku. No ale jak to chceš udělat? Nasvíčíme si vlastní repertoár. Uděláme si vlastní koncerty. No a tak to celé začalo. Marek a Maj si začali dělat svoje vlastní koncertíky a postupně se učili, jak to dělat správně. Dokonce si našli společnost, která
jim organizovala koncerty, cesty k publikům. Prostě všechno. Tak tady máte litr. A taky mi řekli z organizace, že hrajete dobře a že byste měli zvážit členství. Zařídí vám koncerty a ještě vám zdarma natočí videoklip. Já s Májem pod nima hrajem. Nemáte zájem? No a u tohohle uskupení to samozřejmě neskončilo. Začalo se to šířit jako virus a postupně to zahltilo všechny tváře naší třídy. Takže pokud se toho budeme chtít zbavit, budeme muset zakročit proti tomu, kdo to celé spustil. Maj s Markem. No a proč s tím jdete za mnou? Proč nejdete za svojí třídní kolegyní Aldiny? Protože tohle není konec příběhu. Cari ragazzi, picciotti, ve jménu firmy jsem vás dnes pozvala, abyste se cítili jako jedna grande famiglia. Vy máte talento, ale talento bez vedení je niente, nic. Já vám nabízím cesty, koncerty, publikum. Se mnou poznáte Gloria. Kdo zpívá, ať zpívá. Kdo hraje, ať hraje. Kdo počítá peníze a schrabuje, tak ať počítá a schrabuje. Všichni lavoráte per me. Není prostor pro žádnou jinou bandu. A jestli se vám to nelíbí, a komu se to nelíbí, může odejít. Fuori! Jsem ráda, že si rozumíme. Po vás chci jenom jednu věc. Věrnost. V ten moment mě došlo, že jde o otevření války proti paní de Feste. A že se toho nechci stát součástí. Takže celou dobu to byla Lada Aldiny, kdo může za pokřivení mravnosti lidí? Dává to smysl. Název organizace Aldila je vlastně její přihlašovací jméno na školní počítač. 4 písmena z příjmení a 2 ze jména. Takže jestli máte nějaké hmatatelné důkazy, předneste je a půjdeme spolu na ředitelství. Se mnou poznáte Gloria. Kdo zpívá, ať zpívá. Kdo hraje, ať hraje. Kdo počítá peníze. Když to Žídek slyšel, málem z toho dostal kolaps. Kauza jako taková ve školách nemá obdoby. Samozřejmě, že se to snažili celé utajit, ale nešlo to. Noviny se celého příběhu chytly a nechtěně tak navýšily popularitu nejen školy, ale také Aldiny. Dokonce jí to pomohlo v mediálním rozsahu a pokouší se o nové uskupení s amatérskými umělci. Naše škola se nakonec ze šoku zpamatovala. Třída zvládla maturitu dokonce i z dějin hudby
a naši minulost jsme se všichni pokusili do těchto dějin zahrabat. Jenomže minulost je občas neúprosně o krok napřed. Aldi neposílá svoje pozdravy. Where the gangsters go when they die. They don't go to heaven where the angels fly. Where the gangsters go when they die. They don't go to heaven where the angels fly. Tom gently weeps, my Riviera streaks into the night like a bat out of hell. All the wishes in the well couldn't keep me from myself. I'm feeling paranoid, I couldn't trust my clientele. The Marlboro glows, I blow the smoke through my nose. You reap what you sow, and Lord, I know I took Route 87 upstate New York. I'm feeling like I sin, so I must be off. Got an angel on my right, the devil on my left, conscious beating on my brain. For every single death I'm seeing ghosts, I'm being haunted like the telltale heart. I'm on the road alone, headlights in the dark. A nyní 6 minut toho, co jste ve filmu neviděli. V ten Píče. Ještě jednou. Ty vole, tak a teďka jsem píči. Sorry. v ten moment. Ještě jednou. Táto, přeji se všeho dobrého. Pokud to tedy chceme zastavit, musíme jít. Musíme jít. Musíme jít. Odejít. Jo. Víte, ono to není jenom tak jednoduchý. To není. Pop je zvláště návyková a degenerující muzika. A když se na vás zachytí, tak pohltí celý váš život. Mě chcete říct, že populární hudba vám vytěsnila veškerý čas na poslouchání krásné hudby? Jste trošku přeskočil někam jinam ve scénáři, ale to nevadí. Do prdele. Nechápu, jak se to mohli nechat dojít takhle daleko. 4 roky vám tady horem spodem něco tam duní, je to nějaký auto. Aničko! No ale pokud proti tomu budeme chtít zasáhnout, musíme se zbavit toho, kdo to celé spustil. Maj s Markem. A já nevím, co mám říkat. Proč s tím jdete za mnou? No jo, a prosím, jdete za mnou do prdele, tak se ještě někam vrátíme. Tak pojďme ještě jednou. Tak pojďme ještě jednou. Tak pokud se toho tedy budeme chtít zbavit, budeme muset zakročit proti tomu, kdo to celé spustil. Maj s Markem. No a proč s tím jdete za mnou? Proč nejdete za svojí třídní profesorkou Aldiny? Protože tohle není konec příběhu. Já na to něco říkám. Ne. To je dobré. Ošíba, Tam nahoru. Byl tam. No nic, hele, já natáčím.
Jsme. Jo, je to tu, uvidíme, co tam bude. Takže to, jdem, jo, aha. Která když se na vás zachytí, tak pohltí celý váš život. A to mě chcete říct, že já nevím, co mám říkat? To je jako možné? No, ano, protože ten fenomén nepřišel jen tak od nikud. Pojďme se někam vrátit. Tohle sorry. Dobře, tak počkej, já to řeknu to. Prý jsi dobrý klavírista. Jo, to jsem píča, ještě jednou. Máte přirozený jako Připravíte se stejně jako všichni ostatní, pošlete mi ten psaný minut jsem počítal. Ne, 6. Raz, 2, 3, ne, 3. Cari ragazzi, picciotti. Teď to střílím, protože už si to zase nepamatuju. Dobře, počítám s tebou. OK. Jo, řekni mu, že na to prostě dostane kinder vajíčko. Takže jestli máte nějaké hmatatelné důkazy, předneste je a půjdeme spolu na ředitelství. To je všechno?